Ahoj, zdraví vás King od 41. dílu ze série ARK. Dnešní díl se bude trošku motat kolem stavby, budeme se motat kolem krokodýlů, pak si ještě s Petrem vyletíme k obelisku, protože něco potřebuju vyrobit, takže dneska to nebude žádná velká akce, bude to spíš o takových těch taktických záležitostech, takže pojďte se na to podívat, jak to dneska všechno probíhalo. Do piraně teda. No to si děláš. Už jsem na cestě. Vy jste něco chytli, je to Pepíku u tebe, když poletím kolem, nebo já se... To je ten Megalodon a u mě je ta druhá. Já se kouknu, až poletím zpátky, abych tě nezdržoval. Tam jenom ten Megalodon, tam. Tak. Tam mám tři krokouše. Sarko. Proč mi to tady vždycky píše, že tím kolem Pepíka, tak mi tady píše nějaký partek a teď mi to zhaslo M něco. Já mám nastavený jako věc, víš? Je to asi, že detekoval. Tak, přivítávám, pane, k tobě na soudružskou návštěvu. Já jsem ukázal toho basila. Ty jo, tady tě krokodýlů. No, já ho nemůžu. Nemůžu najít, tyjo. Všechny osedla. A nezasekl se ti někde cestou? Ne, cestou nebo teďka tady byly nějaký piraně a oni se do nich pustili. Já jsem tady slez z nich a... Já to musím tady projít. To podívat se. U Kingu. Co, čau? Čau, čau. Jo, čau, Mystic. A tady na mě čumí čtyři krokodýly, tak mám trošku hnědku v kalhotech. Tak jsem nevnímal. No. No. Já musím najít toho borce. Ventalis kom. To si dovolil ten prcek hodně, ty. Ale počkej. No a pojďte do něj. Hýpnul do mě. A žerte se, potvory, pěkný. A tam ten prcek, tam byl hodně drzej. Ej, oni ho tady zabíjej normálně, ty jo. Koho? Robasila, má něco tady. Jseš ve vodě, jo? No. No, byli na Megalodona nějakýho 140 a Basila nějakýho sice nubskýho, ale nějakýho Basila jsme ulovili. No, tak, masila máme. Tak, jedeme. Musím do pokébalu, protože jinak tady je to sama piraňa každou chvíli. Tak hele, tady ti ho ukážu. Počkej, já jsem ve vodě teďka. Ještě nemám sedlo, ani musím udělat sedlo. A tebe to stačí rozšířit tady. Jo, to já to rozšířím do té vody trošku a je to. Tam jak máš ten vchod na tu... No. Jak tam mám na ten, tak to nějak udělám, že tam udělám branu do vody a trošku to víc dám do vody a... Ale je opice, ty jo. Tak když se potopíš do vody, tak ho uvidíš ve vodě, no. Jako... Já se mám podívat do vody, jo. Jo. 70. Aha! Dobře.
To je právě na ty medúzy dobrý, že to tomu nevadí ty medúzy. Aha. Tak, když máš ten... dostatečně silného Baryonyxa, tak můžeš taky. Chyba štít za 5 minut. Máme tohle. Já nevím, jestli jsem náhodou nezískal sedlo na sila někde. Ne, podívej, jestli, ať se to nemusím učit. No, já jsem teď tady u tebe, ale podívám se. Jo, já se taky podívám, jestli tam něco nemám, ale myslím si, že tam nemám na basila sedlo. Hele, víš, kde byl další basil? Tak no, oni jsou jako... Jsem na ostrovtě. Jo, jsi říkal, no. Tak tam dole. No, ale to byl nějaký malý level, ne? Taky asi. Jsem dlouho nelevel šípem. No, tady ve vodě jenom šípama. Jenom kuší, tak, jo. Kuší, no. Ale já to teda zavřu, ať nám neuteče ten vaječník tady. Tyjo, tady je to celý rozházený, no. Tady vlastně něco vlítlo. Všechno je to tady poplašený. Tak, do pece dáme. Tadyhle to se musí dát do pece, to se kazí. Takže. No dáme sem. Zatrneme to. Tak jsem se dostal na 77. Já jsem akorát hitnul 78. Tady dáme ten, ten je. Ale tak já ti do soustruhu nacpu ty věci, jo, na tu opravu. Já to se nedělám v soustruhu. Ta čutora, ta, to se dělá soustruhu. To. Jo, on chce opravit čutoru, já jsem myslel, že to je tu priority. Čutoru potřebuju opravit ti. Tak. Takže prosím tě, na tu čutoru to chtělo 4 cementy, dám ti tam asi 10, nebo no, kolik tam jich mám. Něco. Ingo, ten máme, pak to chtělo kůže a 10 polymerů. Kůže a 10 polymerů. Tak, to máš do tam. Jo, čutoru vidíš, a jenom opravit ji potřebuju vlastně. Dobrý, je tam. Počkej, tam není rozbitá. Teď mě to hlásilo rozbitá, nebo nemůžu nabrat vodu. Tak. Sobě. To počkej, jak to schválně zkusím. Že se to ani nedá opravovat, jako, že to se nerozbíjí. Doktora se nerozbíjí. A já jsem tam měl normálně sem na ní, na je. Dal jsi tam vodu? Tady si ji vem v tom kohoutku. No tak v tom neměl případě... Neměl si, víš co, ono ji vidíš tak jako matně, jestli jsi měl na tom danou, no. Na ne, já jsem normálně ji měl prázdnou a když jsem přišel k vodě a chtěl jsem nabrat, že klasicky, já ji mám na 9, takže jsem mačkal 9, abych se nabral papenil. Tak tě můžu vyrobit ještě jednu, jestli chceš. Náhradní, jestli chceš. Tak když jsem ti tam dal materiál, tak jo, ať mám. No. Počkej, a to a hlásilo mi to, je nutno opravit soustru červení. Tak si tam vem, až se to tam vyrobí. Jo, děkuju. Ještě jsem ti měl přivízt benzín, že jo. Tak a tam ty věci na výrobu toho, co jsi do pece, jo? Na výrobu čeho? No, na výrobu toho na dobíjení po... Na dobíjení po Kenbalu. Ne do pece, do asi do Argenta, tam poletíme k tomu k dropu. Jo, aha, to se dělá tam. Dělá v tom dropu. Já to mám v tom ptáku. No tak jestli to máš v tom, tak tam zaletíme. A jenom se prosím tě teda ještě radši jednou koukni, když tam teda letíme, protože jestli to je 225 ingotů. Jo, jestli jsme to řekl dobře, jo, abychom tam nedoletěli a nečuměli, že něco nemáme. Mám 225 ingotů napsaných. Jo, tak na tu ledničku, to je 88. 15 elektronika, 225 kov, 25 krystal, 60 polymer. Počkej, kofa nebo ingot? Jako ingot. No, jo, tak to mám. Jo. To mám všechno, dobrý.
Tak, tady vyházím věci. Já myslím, že se to vyrábí u tebe, to bych tě jako nezdržoval. Ne, ne, ne. Kam poletíme? Tady k tomu vpravo za tebou? Tady k tomu zelenému asi, no, ten je, bych řekl, tak asi nejblíž. Tak já tam letím. Už tam nechci moc dlouho zdržovat. Ty tam máš, no, ty očkej, jak já si vezmu ty věci. Elektronika, tohle. Polymer, kůže tam byla, nebo ne, co to tam bylo, jsem to zase zapomněl, se musím podívat. Ale tak jo. ty dva sarka, co jsem vykloubal, tak mám oba dva samce. Takže mám celkem tři samce. Takže no, můžu tam vletět, můžeš, jo? Můžeš. Jo, už letím. A já mám tam tu, co to bylo? To byl jaký samec ten? Hele, ty, to máš možná, jen, ty máš jednu, ty jsi říkal, že máš... Já mám samici, ne? Tu dobrou. Asi teda. Já ale nevím, tak přestalo pršet a mám malý plamínek, tyjo. Já žádný. Tak. A má, jaký staty má? Máš to tam daný, jo? Jo, jo, je to tam. Hele, ten jeden má 3500 HPček a 246 poškození. Jo. A ten druhý má, měl nějakých 1900 HPček a 311 poškození. Hmm. Tak zkusit to s tím, co má to větší poškození, no to já tam mám, že to má hodně HPček i poškození u té samice. To je ono teda? To je ono, no. Tak moc krát děkuju, pane. A to se nemusí napojovat elektrikou, to stačí postavit vedle? No musí, no postavíš to někde, kde máš poblíž ty ledničky třeba nebo něco, možná tam samo připojí. Jo, takže nepotřebuju k tomu natáhnout elektriku, kábel ještě dám vedle, blízko. To tam dáš, ono se tam někam připojí. Jo, děkuju. Ono to v určitým jako dosahu to je připojen. Jo, já jsem si tě chtěl podívat na to sedlo, na toho Baryonyxa. Basilosaurus. Ne, Basilosaurus. Na Baryonyxe... Tady drop si stál pod vodou, ty, je to normální? Jo. Je, no. Tak taky nemám, no, tak se to musím naučit. Tak. Ježišmarja, rákosový věci, kvůli tomu já se obtěžuju do vody, ty. Kde máš ty pochody, Juli? Venku před tím, před bránou. Tady ještě tam ty otravové, jo, malý. Tady ještě jsou plný blbostí, no. Kterou máš tu dobrou samicu teda? Tady ne, tu mám v tom v chlaďáku. Tady já jsem ji nebral, aby nezdechla, že jo. Tady z toho vyndám akorát tadyhle nějaký rybí prajník, tu peču. Ty vole, svině Racku, jeden skurvenej, už mě nese. A nevím, co mi ukrad, hajzo. Kde seš ty? To je hajzl. Vydává to nějaký zvuky ten stroj, když se to tam robí, nebo jenom to svítí? No, se, jo, už to svítí. Už vidím. Vidět, že to je napájeno, nebo něco takového to píše.
Jo, poháněn, ale tady vidíš, že se to propojilo, s tím se to propojilo, no. Jo. Tak super. No, do toho to naházíš a ono to tam pak dobije. Jo, už jsem to tam dal, dobrý. Ale to teda nějak hodně pomalu. Tak server běží, takže... Jo. Když to tam dáš, když odejdeš. Když tu nejseš 24 hodin v kuse, samozřejmě, to je jiná. Jo. Vajíčko od Strajka. Ze Stega nebo z Čelka. Strajka. No prdele. Nic, pardon, omlouvám se. Tady trošičku, tady se zanadávám při pokládání těch kamenných podložek pod ploty. To vždycky s tím horor trošku. Jo, s tím já. Ty jo, teď jsem ještě rozebral omylem něco jiného, než jsem chtěl. To byla moje chyba, protože nečtu, co rozebírám. Máme to. Říkal jsem, že tenhle ten zvuk nesnáším, sakru. To kejhání. Stačí, když mi tady kejhají naš. Lepší, než jak vrčí ten soustruh. To je pravda. Nebo to centrál. Prnou. Tady nějaký narkotika. To tam do lednice asi. Kažení maso a... To je fakt tady od té hry odejít, to jsem chtěl o půlnoci spát. To, no, to je to normálně. To je smrt. To. Dobrý, mám 4 jajka. Jo, aspoň 2 ať má. Třeba se mu podaří kluk holka. No, tak já mám 2 zatím. Ještě hrají ty? No jo, ještě jo. No jasně. Do kolika hrají ty? Ha, někdy i do 3, ale já za chvíli končím teda. Všechno s mírou. Ten sem žádnej nechodí, tak je to v pytli. Škoda, že teďka v noci někdo naletíte kolem mě. Co máš? No nic, stavím tady, mám ne hotovou tu věž, tu nemám hotovou zdaleka, ale teď ji nasvěcuju pochodněma stojícíma. Jo. Že ty pochodně musíš tam lidi dávat zvíc. Že to nejsou jako ty v S+, který jdou nastavit. Aby se zapínali jenom v noci, aby přece nesvítili. A hořejí bez dřeva. Tam jsou i automatický brány, že tam můžeš projít a se to za tebou zavře, můžeš si nastavit ten interval. To se pak ty ochočovačky dělají líp. A démonka to, démonka o tom nechce slyšet, víš? Moc vanilková. Jo. Konečně si tady začíná připadat jako doma. Černá věž. No ještě mě čeká pořádný stavění, ještě celý jedno patro, tyjo. Zajímavý. No do budoucna to bude osvětlený elektricky, ale to ještě bude chvíli trvat. Tebe, na něco mám. Do toho zabezky úrovy. Jo.
Kingu a chce to na ty Sarka oheň, jo, potom. Klimoška tak... na to nefunguje. Jo, ale mám si proto dojet, doletět? Vrátí to vezmu už. Aha. Já to, zatím mi to dáme do ledničky, já to teďka množit nebudu, já už potřebuji skončit ti. A... No, já ti to dovezu a tak to budu končit. Super. Tak, tam ještě vyházíme tohle. Přivítáte, pane, můžete tady do věže, můžete do věže. Ha. Přistání povoleno. Takže co to je za vajíčka, od čeho to je? Od krokouše. Ježišpada, děkuju. Krokodýlek, takže u ohně na suchu, jo, nemusí to být někdo u vody. Hele, vyhodím ti jich 6 a vyber si z toho 2. To je jedno, to je náhoda, jo? Jo, budeš mít náhodný typ. Dobře. To jo, hezky to tady sázíš, to je jak Velikonoce, ty jo. No ježišmarja, jo takhle, já jsem si je sebral v pořádku. Takže náhodný typ. Tak, kolik jich je? 6, takže si vyberu, vyberu si... dobře, první a poslední, ať je sranda, hele. Uvidíme, co to bude. Děkuju. Nechal jsem si první a poslední, jak to sebralo. Jinak tady mám vlastně tady nahoře ještě budou ubikačky. A je to ještě budu stavět. Ale můžu pozasínat, takže půjdu pryč. Ubikačky koho? No, to tady jako, to je Kingovo království, víš? Protože já potřebuji, jak se potřebuji učit, tak jak tady furt démonka něco dělá a tady dole, tady bude nějaký větší zvířata. A tady hlavně bude potom ta pec, ta sedmiposchodivá, ta obrovská. Ano. To si jenom tak stavím takovou věž. A tady si chci dělat takové experimenty a pokusy. Pěkně po schodoch, za ty vajíčka moc děkuju. A co ti to nesedí? Cože? Co ti to nesedí? Je to možný, to já to teďka udělal v noci, to možná budu spravovat ještě kde. Tadyhle ten roh? No ten vím, ten nejsem schopný, to musím předělat. Tady mám blbě stěnu danou, ale to je jednoduchý, to musím nahoře rozebrat. Já promiň, jsem tě asi schodil. Ne, já jsem schodil. Jo, no, to je jasný. Já už to balím, tak dobrou noc. Ale dobrou noc. Nepřání to. Dobrou. Dobrou. Ne, já už zatím taky doma. Já to taky přehánět nebudu, ale tady nám to nesedí. Teď, já je zase blbě. Ne, dobře. Teď je to dobře. Ono při těch, když to děláš při těch pochodních, tak ono to háže stíny. A teď je stěna těm. Teď. Dobrý. Já ale a potom si... je lepší žralok jeden, tak budou lepší ty. Neřvi. A dělá, že má žízeň. No, paráda. Z toho máme ještě kolik je tady žrát. Dost. Až tak bude demonka, tak jí dám stejným způsobem vybrat jedno z těch dvou vajíček, ale uvidíme, co kápne. Dobrý, za dvě minutky jdu za tebou. Jen si tady ještě naberu vodu a končím taky.
Nic, pánové, mějte se. Taky. Zítra budeš? Dneska si budu, nevím kolik, ale... Jo, takhle, já budu, ale až někdy odpoledne, až někdy kolem čtvrtý nebo pátý. No, uvidíme. Tak jo, čus. Hele, čau. No a tady nám končí dnes 40. díl. Bylo to zase vlastně, ty předchozí dva díly byly z jednoho hracího dne, zase to bylo ze 7 nebo z 8 hodin hraní nastříhaných nějakých hodina a půl, takže nevím, co bude příště, netuším to, nevím, v jakém počtu se sejdeme, vím, že Petr bude na dovolení, ten nebude. Vy jste tam v tom videu slyšeli chviličku hlas toho nového hráče, který zatím je pod nikem Paláči, ale on něco říkal, že bude mrcha nebo co, že bude hrát s ženskou postavu, uvidíme, jestli už ten se nějak objeví na další dobu, tam byl jenom naskok na otočku. Takže pro dnešek je to všechno, já za sebe i za všechny ostatní děkuju za sledování a mějte se krásně, King se s váma loučí, čau čau.